Takže zdravím lidi, já vás vítám u dalšího dílu hry Unturned, přičemž dnes, teďka je krásný západ slunce, to bude znamenat, že bude krásná noc, přičemž jsem si vlastně sehnal tamhle auto, jsem udělal pár věcí, ale to jsou všechno věci kolem, které vás bez tak asi ani moc nezajímají. Ale hlavně to, co vlastně budu dělat dneska, jsem si hlavně sehnal... Jsou postižený? Chudáci. Hlavně je to, že jsem si vlastně sehnal tady věci, takže vlastně na další úplněk nebo na bose jsem připravený. Řekl bych, že opravdu hodně. Přičemž mám i 4 kanistry a hlavně, kde kam jsem to dal? Sem. Mám generátor a mám lampy. Ty lampy jsem vám už, myslím, v jednom díle ukazoval, akorát, že v dnešním díle si nasvítím vlastně svoji základnu. Přičemž tu základnu takhle nasvítím, takže ten generátor si dám sem. A zatím ho vypnu a vezmu si lampy. Přičemž ty lampy budu dávat nějak, snažím se říct logicky, aby jsem si tady vlastně nasvítil co největší plochu. To znamená, že si třeba lampu dám takhle sem. Tak, třeba takhle sem. A teď si zajdu dolů a lampy si dám i dolů. Přičemž jsem přišel vlastně na nový způsob, jak zombíky držet si od těla tam nahoře, takže jsem vlastně za to rád. Takže já si dám vlastně jednu lampu takhle sem. Takhle sem třeba. A pak kolem ní dám nástraje, aby mi ji nezničili zombíci, který půjdou zezadu. A jednu lampu si dám takhle sem. A zase si kolem ní potom dám nástrahy, aby mi ji nezničili zombíci, co půjdou z druhé strany. Přičemž teď nevím, jestli na tuhle lampu asi nebude mít generátor dosah. No, musím to zkusit. Takže já si vylezu rozhodně nahoru. Zapnu generátor a budu se koukat, který lampy svítí. Přičemž teďka bude začíná noc, takže je to tak akorát pěkný, že vlastně budu rovnou vidět, jak ty lampy svítí, a mě bliká moje hasičské auto. Takže já zapínám. Dobrý. Takže tady ta lampa svítí a svítíme akorát na vchod, což je dobře, takže to mám osvícený a teď vylezu ven a kouknu se, jestli mi svítí i ty lampy venku. Tak. Ta nesvítí, na tu nemá dosah. Takže já ji zkusím dát třeba sem. Jako do rohu třeba. Jo, ta svítí. A teďka tady to taky nemá dosah, takže já si chytnu tu lampu. A dám si ji třeba takhle sem. A takhle. Tak. Teď tu mám vlastně dvě lampy, mám to tady nasvícený, přičemž... Ne, to svítit nebudu. A co je výhoda, můžu si nasvítit i takhle ten barák, takže v podstatě už konečně tady nebudu chodit tmou, bude toho víc vidět, takže i vlastně vy toho víc uvidíte. Missing power source, tohle nejde rozsvítit, ale tohle by mělo jít, jo, tohle jde. Takže to mám tady rozsvícený, teďka nevím, jestli ten generátor mi nebude žrát víc energie, když je tu toho tolik rozsvícený, já se mu dá víc energie, víc paliva. Já se schválně kouknu. Ne, nevypadá to. Já ho zatím vypnu, protože v tuhle chvíli jsem se rozhodl, že vlastně ještě půjdu sázet, abych konečně nemusel řešit problémy s potravinama, který mě občas docela zabíjejí. I jsem v podstatě tady už i párkrát umřel, sice ne na hlad, ale umřel jsem na to, že jsem se ocitnul vlastně ve městě, v tom hlavním, jako pořád říkám hlavním městě, prostě i v tom setlu, a tam jsem potkal bossa, ten mě zabil a hned na to byla noc s úplňkem, takže v podstatě jsem musel přečkat noc a u toho jsem 3x, 4x cípnul, protože jsem se snažil tak nějak zabít toho bossa a zjišťoval jsem, jak hodně odolnej, musím říct, že je opravdu hodně odolnej, přičemž tady mám ještě nějaký tady ty dráty, ty si tam zatím nechám, já jdu teďka hlavně zasadit, to asi nepůjde tady, ne, ta hra je chytrá. Mohl bych se ale zapnout ten generátor.
Jo, a vezmu si ty dráty, protože si chci tam dát ty dráty kolem těch slamp, aby mě nezničili. Tak to asi zapnu. A tady si vezmu tady ty dráty. A furt si všechno vyhazuju z ruky. Semínko. Takže sem si takhle dám ty dráty. Tak, tak. Jdu dolů. Takže začíná noc, jak jinak. Takže já si tady jdu připravit svoje pastičky na zombíčky, aby se mi mohli o ně zabít. Nemám rád zombíky. Takže já si sem vlastně dám takové jedny dráty, druhý dráty, třeba takhle. Třetí, čtvrtý a takhle si můžu dát i pátý. Tak, to by mělo zatím posloužit, co vím, tak salvagenout nejdou, že jo? Ne, nejdou, takže se musí jenom rozbít. Přičemž teďka upřímně nevím, jestli po těch nových updatech se pořád rozbíjejí o ty zombie po určitých pokusech vlastně, takže tady pořád ještě nemůžu. Co tady? Tady už můžu. Dobrý. Takže já si tady zasadím jednu kytičku. Tady zasadíme druhou. Tady třetí. Tady čtvrtou. Tady pátou, šestou, sedmou a osmou. Šestá, sedmá a osmá. Výborně, umím počítat do osmi. Takže si ještě tady vytvořím pár semínek, abych měl ještě co zasadit. Takže takhle, takhle a takhle, tak. Aha, jsi to vyhodil z ruky akorát. Takže takhle, takhle, takhle a tyhle ty dvě. Tak tohle už je vyrostlý z 5%, to se mi docela líbí, ale já si vezmu, můžu, mám nějaký pro vás u sebe, nebo nemám, nemám, tak já si jdu pro fertilizér nahoru. Hlavně doufám, že do toho nenaběhnu já. Ten plot je nerozbitný, co jsem čet na Wikině, takže za to jsem docela rád. Upřímně taky si čtu Wikinu, protože pamatovat si všechny věci je insane prostě, takže se nestydím říct, že si čtu Wikinu, opravdu čtu Wikinu. A Railgun. Chy mohl vzít a vytáhnout z ní scoop. Dobrý. Takže munici mám opět u sebe. Jsem rád. Tak, vylezu nahoru. A nebudu to zbytečně zdržovat, že bych vystřelil tady z té zbraně. Ona má pěkný zvuk, když střílí, ale ještě jsem upřímně nevěděl, že by byla k něčemu dobrá. Zkoušel jsem s ní střílet i do toho bose. Moc účinný to nebylo, když tak řeknu. Takže opravdu nevím, k čemu ta zbraň dobrá je, když tak mi to můžete napsat do komentářů, či si víte, k čemu je ta zbraň dobrá. Docela rád bych se poučil, nebo protože to jsem si nevěký, já jsem na to zapomněl, když jsem tam koukal, se na to podívat. Takže v podstatě tak. A hlavně já teďka potřebuji někam dát tu její munici, takže tu si dám sem a třeba sem, tak. Tady si dám taky tyhle věci. Jo, tady mám ty fertilizéry, ty si rovnou vytáhnu. Tak, umístím sem všechny raily. Rovnou si z ní vytáhnu teda munici. Bych tam měl dva. A měl tam jenom jeden, tak zbytečně. Takže si to dám takhle. Tady to si dám sem. Sem, sem, čímž tady to si takhle posunu
a dám si sem skupík. Dobrý, tady mám kovy, tady, nemám tady mám prtle data, takže sem si dám tyhle dráty. A dám si sem i svoje krabice s municí, protože ty se mi hodí. Taky bych měl mít u sebe nějaký krabice s municí v záloze. Tak, tady mám jídlo, který jsem nazbíral. Jestli mohu doplnit tohleto, ale to teďka nebudu plejtvat. Mám tady někde ještě nějakou prázdnou bednu? Jo, tady. Tak sem si dám třeba tohle. Vidíte, jak jsem si nazbíral opravdu hodně věcí, takže vlastně v tom natáčení by nás nemělo nic brzdit. Dělal jsem to hlavně proto, aby jsem opravdu nebyl taková ta brzda. To můžu vyhodit, to mi je k ničemu. Já tu krabici si hodím tam. A sem naházím tyhle věci. Tady ty, co mi teďka přebývají. Ne, nechci to vyměnit, chci to tam hodit. Tak. Tak. Tak občas mi přijde, že sebou nosím opravdu hodně nesmyslu. Se na to tak podívám. Tak, já musím najít ty provazy. Jsou tady. Takže já si teďka vytvořím fertilizéry z nich. A půjdu rovnou udělat to, ty kytičky, takže. Takže tak. Kunu, jestli tady ještě mám nějaký provazy. Evidentně ne. Takže já si tady skočím dolů na kontejnery. Vezmu si baterku místo zbraně, to mi je k ničemu ta zbraň. Já jsem fakt trouba. Tak. A vezmu si do ruky fertilizer. A uvidíme, co ta věc umí. Dobrý. Dobrý. Kolik ta věc má použití? Evidentně jsem to už použil, takže já použiju všechny plenterizéry a zajímalo by mě, co dělá ten plenter. Taky budu muset někdy zkusit, co to dělá. Tak. Tak. Vypadá to, že odteď začnu sbírat ty provazy. Dobrý, už nemám fertilizéry, takže já si tady sklidím tady to. Kouknu se, co jsem sklidil. Padají z toho i semínka, nebo ne? Padají z toho semínka, nebo ne? Jsem si měl spočítat, kolik kytek jsem vlastně sklidil. I když mám pocit, že z toho semínka asi nepadá, jak tak na to koukám. Padá to, že opravdu ne. Zato mám hromadu 100% jídla, což... Tak to funguje spíš jako recyklace jídla, takže... Je to použitelný samozřejmě, ale musíte si stejně furt to jídlo hledat. Já nevidím, že by mi napadaly semínka. No, nevidím. Jsou hřebíčky, ty si vezmu. Koho to nechci. Mám dráty, tady se mi svítí, hučí mi tu generátor. To je utopie. Nevím, komu se podařilo prostrčit gatě skrz poličku, ale musel být teda opravdu dobrý. Já si ten drát položím asi sem, takhle. Takhle si ho sem dám. A doufám, že se do něj nechytím sám. Což se mi může asi normálně stát, když jsem se takhle blbě položil. Já si takhle vezmu ještě dva tyhle ty dráty. A položím si je ještě takhle a takhle a to myslím, že by mělo stačit, protože ty zombíci stejně jdou tudy. Tady to salvagenu a postavím to takhle do druhé řady, abych zatím mohl stát. Jo, to je vlastně už to druhý, takže já si tady to vezmu a tady to si posunu takhle sem. Tak. To by mohlo fungovat. Přičemž tady to dám takhle sem. A tohle takhle. Tak přičemž ale když se postavím vlastně sem, tak ty zombíci půjdou jakoby za mnou. No jakoby půjdou za mnou určitě.
Tady to si dám takhle sem a budu to přeskakovat, tak. Výborně, to by šlo. Proč pořád nosím tu railgunu u sebe? To mi nevejde. Jsem si chtěl ukodit vlastně i ten box s tou municí, co? Taky fakt, že to... No, zapomínám evidentně, zapomínám. Já bych za sebou začít něco dělat. Kam se mi kutálíš, rajče? Tak, vzděláme si railgunu na metal scrap. Teďka už jsem málem do toho běhnul. Na chvilku trvat, než si na to zvyknu. Kolik ty máš paliva? Tam mám dvě cisterny. Tam mám dvě cisterny, takže ono to je v podstatě v pohodě, když tu nechám takhle zapnutý ten generátor, protože já si to rovnou... Já si to vlastně rovnou naplním, takže pro mě to není problém, že se to nechám zapnutý. Že jo, leguáne. Tak, já si tady to dám sem. Ten medikit si dám sem. Jak chci to prohodit za box, já si ho dám sem. Nechám si v ruce baterku, tady mi pro teďka použitelnější. Tady to si dám sem. Tady zkusím spojit zásobníky, jestli se mi podaří. Jo. Vypadá to, že asi ne. Takže já si vezmu tady tu zbraň, to používám military magazín a jdu teďka pro něco jiného. Takže já si teďka vezmu svoje auto. To si taky vezmu, to se mi bude všechno hodit. Vajíčka nechci, chci tady to. Takže já si teďka zajdu do svého auta a zajedem si... No, kam si zajedem? Rozhodně si zajedem k tomhle tunelu, protože vám řeknu, co vlastně tam všechno můžete najít. Takže vlastně od teďka, když už nebudu upravovat vlastně svoji základnu, tak vám budu ukazovat jednotlivý místa vlastně tady té mapy, přičemž teď si zajedem k tomu tunelu, pak si zajedem zase zpátky sem a řeknu, začnu vám vlastně jako představovat tu mapu, ten Washington. Přičemž až se zase spavne boss, tak já natočím video, kdy se pokusím zabít toho bossa. Vypnu vám tady to houkání, bude to musí být docela příjemný v tom videu. Mě to osobně nevadí, mě se to tak nějak líbí. A zajedu teďka k tomu tunelu. Tak, já se tady otočím svoje velké auto. Takhle. Já už se plašej. Tak, já vás přejedu. Tak, pojď. No, jeď. Já si ho tady takhle otočím, nechám ho jet rovně, přehodím si pohled a jdou se střílet zombíci. Aha. Já si střílím do auta. Tak, vezmu si baterku, takže na tomhle místě vlastně často nacházíte tady v tom autě granáty nebo něco, takže se tu dá najít i zbraně, dá se tu najít vlastně i muniční box, přičemž se tady dá najít i tenhle baťoch, který jsem teďka našel poprvé, za což jsem docela rád. Je to vlastně jeden z největších baťohů ve hře. A tohle je co? Jo, to je vlastně potravinová dávka vojenská, takže to je vlastně taky dost použitelná věc. Přičemž, já lezu obráceně. Přičemž vlastně tady můžete najít, jak říkám, granáty, muniční krabici pro military, neboli pro zbraně, můžete tady najít takhle Avengera, takhle zásobníky a můžete tady najít buď Heartbreaker, nebo ještě tu jednu, ale teďka vám opravdu neřeknu, jak se jmenuje, já si vezmu tady ten zásobník určitě. Tuhle zbraň si hodím sem a předělám si tuhle zbraň na metal scrap, protože dvě zbraně mít nemusím. Tak, vezmu si baterku. Místo zbraně, protože to je pro mě v noci použitelnější, přičemž takhle si zkrátím cestu dolů, vezmu baterku a jdu. Tady obvykle u tady toho bordelu nebo na tom tanku se obvykle nic nenachází, když občas tady můžete najít třeba část military, buď kalhot nebo topu, jsem to tady párkrát viděl, přičemž nejčastěji třeba tady máte taktický světlo v tuhle chvíli, což se hned kouknu, jestli se mi dá nasadit. Ano. A mám baterku rovnou i na zbrani, takže to je taky věc, kterou jsem tady našel teďka poprvé. Musíte to auto jaksi hodně prohledat, protože v tom autě
je obvykle, jak je tam to haraburdí, tak je ta věc je schovaná v texturách jiných. Přičemž tady to bylo docela rychlý. Takže si teďka třeba zajedem do Everettu. Já se kouknu, kolik mám místa. Místa mám dost, protože jsem našel i ten batoh. Mám i prázdný military top, takže si zajedem do Everettu. Tak. Jedu si v požárnickém autě. Přičemž to vidíte, co mám na očích, to je vlastně, když já takhle vystoupím, tak to je takhle, to je noční vize. Přičemž vlastně takhle nevidím v podstatě nic. A takhle najednou vidím všechno. To znamená, že když by se tady vlastně válel item a takhle dám tu zbraň, tak takhle vlastně jako vysplývá s tím okolím, zatímco takhle ji vidím jasně. To se dá obvykle najít na vojenských základnách, což je tady, nebo vzácněji tady, dá se to najít třeba i tady a někdy se to vzácně dá najít i tady uprostřed toho města. Přičemž můžete to najít i buď tady u toho tunelu, nebo u tohle tunelu, nebo u tohle tunelu, a nebo u tady těch rozbitých aut. A opravdu nejčastěji se to nachází tady, tady a tady, tam, kde jsou vlastně ty vojenské objekty. Čím vlastně je ta oblast jakoby větší, tím je lepší tam jakoby něco hledat, co se týká té tý tématiky. Třeba tady v tom městě se mi líb budou hledat tematické oblečení normálních civilistů, než třeba vojenský nebo policejní. Přičemž já pojedu takhle dolů, v tom městě už to známe. Přičemž teďka vlastně tady, jak vidíte všechny tady ty domy, tak tam najdete takový ty klasický civilní věci. Můžete tam najít i Colt, který obvykle padá i se zombíků teďka. Takže vlastně tady se nemusíte vážit, že byste třeba neměli zbraň. Tady je moje auto, když jsem se tady nechal. No, v pizzerce samozřejmě najdete jídlo, tady v lékárně najdete léky, v groceru to je vlastně jakoby shop toho všeho. Takže vlastně tady to je klasický takový malo město, benzínku tady nehledejte, takže tu tady nenajdete. Takže si zajdem třeba na tuhle farmu teď. Na téhle farmě to tak nějak ukončím to videjko a zase v dalším díle si ukážeme věci za mostem. Což si určitě ukážeme Paradise Point, Alinter Farm a Takomu. Přičemž k Takomě zase řeknu pár slov jako k tomu Everettu. Tak, co teďka můžete vlastně najít tady na těch polích nebo prostě vůbec tady u těch zemědělců. Tak samozřejmě, poněvadž to jsou zemědělci, tak tady můžete najít nějaký obvykle rostliny nebo můžete prostě najít i jakoby semena, i když semínka jsem tady jakoby často nenacházel. Můžete tady najít třeba takovýhle tematický věci, jako jsou vidle, lopaty, kuš, luk, přičemž to jsou vlastně jedny z nejtěžších střelných zbraní ve hře. Takže když já takhle vystřelím, jde po mě celá oblast, protože to každý slyšel, že jo. Takže já je takhle. Shit. Tak tohle jsem si opravdu nevšiml. Mám něco na vyléčení? Nemám. No to je jedno, snad mě nezabijou. Tak, vlastně tady můžete najít i tady ty tematické věci, třeba jak říkám, tady lopatu, můžete tady najít i klobouky, oblečení, takže když se budete chtít oblect jako sedlac, no právě o tom mluvím, tak to tady vlastně máte, nebo jako farmáři, ne jako sedlaci, to je vlastně slamák. Takže vlastně tady můžete najít potom i brokovnici, která se tady občas nachází. Co to je? Čtyřkolka. Víte, to jsem ani nevěděl, jestli tady nachází. Takže vlastně tady můžete najít i takové jídlo, klasicky, jako v každé domácnosti. Jak tady to není, že bych tady už byl, to je takhle glitch. To je vlastně glitch, že je to otevřený, ale když na to takhle šánete, tak se to otevře. To je taková chyba a nějak to neovlivňuje respawnování věcí. Takže jak říkám, tady můžete najít buď normální kalhoty, nebo obvykle tady ty věci jakoby těch zemědělců. Takže vlastně tady máte to, vidíte, tady máte třeba 20 gauge shell, což je do té velké brokovnice, najdete tu hnojiva. Hromadu použité, no, tady máte zrovna semínko. Takže vlastně často tu najdete i vlastně ne semínka, ale samotné rostliny. To je ten nejrychlejší, ne? Tady ve hře, myslím. No, asi si vezmu čtyřkolku, jak tak na to koukám, než hasičský auto. Protože je to menší, přijde mi, že je to rychlejší, má to rychlejší rozjezd. Takže promiň auto. Já si tě vyhodím do vzduchu, aby si se respawnl v té vesnici.
tradím na to. Když mám tady nějaký, jo mám. Kouchy. Dobrý, takže, a! Koukám na hasičský vybuchující auto a zatím narazím do sloupu, no to je hrůza. Tak tady si vezmu metal scrapy. Vlastně pokud vy auto nezničíte, tak ono se to auto nerespavne. S tím musíte počítat, že pokud prostě chcete... No, sakra. Že pokud prostě chcete, aby se vám auto respavlo, tak ho musíte nejdřív zničit. To je důvod, proč já ty auto vlastně ničím. A vlastně to je jediný důvod, proč ty auta ničím. Přičemž já tady naplním svoji čtyřkolku. Tam si zajedu ještě k nádrži. Ty nádrže jsou tady v podstatě všude, že se nemusíte bát, že jakmile budete mít kanistr, že by vám došlo palivo. Ale je lepší si to opravdu nosit sebou. Takže já si tady zajedu tady k tomu a vezmu si tady palivo. Tak, přičemž počítejte, že obvykle třeba palivo najdete tako na těch farmách často, potom to najdete obvykle na vojenských základnách, najdete to na čerpacích stanicích a najdete dokonce i na tomhle okruhu, takže ono jako jet tady někde bez paliva, to je v podstatě nemožný. Takže já se tady vyjedu na kopeček a tak nějak vám poděkuju za zhlédnutí. Takže děkuju za zhlédnutí lidi, pokud se vám samozřejmě video, no kam jedeš, pokud se vám samozřejmě video líbilo, tak zanechte like, samozřejmě zanechte odběr, když tak nějaký komentář můžete zanechat a samozřejmě video sdílejte, budu rád za každýho, kdo se na video podívá, takže zdravím lidi.